Atıyorum mesela. Alo. Dobre, Máme dobre. Môžeme. Tak Dobre, jo, OK. Pavle, ja môžem. Jasne. Tak idem na stres, dobre? Dobre. No. Mimo. A 25. Mimo. Tak začínaš. Pekné rúžo. Peknou hru, ať se daří. Sto čtyřicet. Zdesen. No. Stop. Osemdesiatjedna. Šedesát To. zavřeno třetí šipkou. Ať to lítá. Pozorné. Osemdesiat. Sto čtyřicet. Šedesát. Osm jedna. Padesát. Osemdesiatpäť.
58. Devadesát dva. Čtyřicet jedna. Jenom třetí šipkou. Ano. Ať to jde. Děkuji. Čtyři jedna. Čtyři tři. Osm jedna. Padesát sedm. Čtyři tři. Sto. Osmdeset. Krásný. Čtyři šest. Pětdeset devět. Pěkně. Ať to lítá. Tak to ano. Padesát pět. Osmdesát tři. Sto dvacet jedna. Osm jedna.
60. Zavřenou druhou šipkou. Ano. Ať to lítá. Ano. Šedesát. Zavřeno druhou. Ať to lítá. Šedesát.
100. Pěkně. Osmdesát. Osm pět. Dvacet šest. Šedesát. Dobře, tak první. Dobře, hezky. Tak pěknou hru. Co vítám. Sto čtyřicet. Sto osmdesát. Super. Sto čtyřicet. Osmdesát pět. Čtyři jedna. Čtyřicet šest. Sedmdesát osm. Osmdesát pět. Sedmdesát. Šedesát pět. Zavřeno první. Ano. Tak gratulujem. Díky. Díky za hru.